natáčíme pro vás další video, tentokrát tréninkový video. Pozval jsem si hosta, jim nikdo jiný než Vlastimil Kalaš. Povedl 122 kg, celkem vyrysovaný, dvoustranný, Vlasta od Maka. Můžete si kouknout. Proč? Protože my nezahálíme. Tady jsme na prohřátí 100 opakování, pak jsme to rozjeli 25, pak tam byly 15 opakování s maxem, další opakování s 50, pak další opakování s 50, takže přestupy jsou za náma. Dáme teďka leg press, trošku to protáhneme a uvidíme, co Vlasta vymyslí dál. Se tím mějte. Eine Ordnung. Teď už to nemá zase. Super! Váš! Jako nic! Tak já zkusím šápnout ty presu. Já jsem mě ty nohy. Já jsem mě... Ještě! Pojď! Ještě za jako nic! Hej! Začal poslední. Pojď! A ještě!
Já už jsem volal tomu trenéru, tam musím vidět, a to bude 2 až 5 tisíc. Yeah.
Masakr. Masakr. To seru. Super. Nespěchej. Daj ho na 3, pojď. Jedna. A 3 a pomalu. Už nemůžeš, miláčku? Ty ani nevím, co tě dneska čeká. Jo. Jestli mi neutečeš teda. To je vrstvička. Zahříváme. Jako nic. A 20 a ty zastavujem dole. Daj ono. Mrdám to, vole. Vlasto, řekni nějaký moudro. Až na smrt. Do kosti musíme. Už začíná do Brna. Dáme lightweight. Lightweight. Tady autem.
Takže máme po tréninku, jak jste mohli vidět ve videu, tak jsme trénovali dneska s Vlastimilem Kalašem. Neskutečný zvíře, tady tenhle člověk vlastně má teďka nějak 37 let, ale vůbec to nedete na něho poznat. Obrovský, myslím, že má teďka něco kolem 122 kg, ale to je vedlejším. Důležitý je, že jsme dneska cvičili nohy, jak jste mohli vidět. Super trénink, začali jsme vlastně před kopama. Na rozehřátí jsme dali nějakých 100 opakování a pak jsme dali, myslím, 5 nebo 6 sérií. Začali jsme vlastně, teďka nevím, kolik tam bylo, 50-60 kg a jelo se vlastně opakování 50, 25, 25, pak 15 s maximálkou, dalších 25 a pak zase 50. Pak jsme jeli leg press, nějaký zákopy v sedě, dřepy, výpady, lítka, dali jsme 2 nebo 3 cviky. No a pak jsme vlastně šli asi tak 20 nebo 30 minut na kardio. To bylo asi k tréninku vše. Jinak proč jsme dneska jeli s Vlastou, tak hlavně kvůli vám, že to bylo nějak takový zpestření. Nechci dělat ty videa, abychom jezdil vlastně, abych já jezdil vlastně pořád sám ty tréninky, ale chci vlastně vám ukázat, kdo vlastně do té Olympie vlastně s náma tam chodí. Strašně moc známých lidí, některé znáte, některé ne, ale jenom tak namátkou, když nepočítám teda Tomáše Bureše, který mu to patří, můžete tam vidět vlastně Jirku Vacka, jak jsme jeli vlastně s Vlastou, dneska tam byl Matěj Ryšavý, prostě strašně moc lidí, takže neváhejte, přijďte navštívit naše fitko Olympia Fitness ve Vršovicích, kde vlastně dělám i já trenéra, takže kdybyste chtěli, můžete napsat dolů do komentáře nebo navštivte stránky www.ondrejpírek.cz. Můžete tam vidět vlastně na těch stránkách i kontakt na mě, nějaké proměny mých klientů nebo klienty vlastně, které mám teďka pod sebou, cvičíme s nimi a tak dále a tak dále. Dál poslední pár věcí jenom. Příští video budeme zase asi něco vařit pro vás, takže kdybyste měli nějaké tipy nebo rady, co byste chtěli, abychom uvařili, když to bylo něco na slano, na sladko, nějaké různé úpravy masa a tak dále. Například teďka jsem se bavil s Vladimírem Žižkou, což je taky vlastně můj svěřenec. Připravoval jsem ho na mistrovství Moravy a Slezska do juniorů, ale nějak to nevyšlo. O tom možná bude další video, asi navštívíme, pojedeme za ním do Výškova a uděláme nějaké tréninkové video zase s Vláďou. Proč to nevyšlo, to vám řekne on sám, nebylo to vlastně z důvodu jako školy a tak dál a tak dál. No, to bude asi tak všechno. Já se budu na vás těšit u dalšího videa a mějte se fajn. Sdílejte, lajkujte, komentujte toto video, pošlete to dál. Navštivte, jak jsem řekl, moje stránky www.ondrejpírek.cz a já se budu na vás těšit u dalšího videa. Mějte se a makejte. Čau.